Léno titulo Sochaři, který přidával do kávy dobré pomyšlení, Pěčín. Žil kdysi v Orlickém podhůří starý sochař. A protože špatně chodil a vlastně už ani neopouštěl svůj ateliér v podkroví velky na kraji vesnice, nechával klíč od domu kvůli náhodným hostům klidně vyset na vnitřní straně plotu. Kdykoliv mě vedla cesta kolem. Protáhla jsem ruku mezi plaňkami, vzala klíč ze skoby na trámku a šla jsem mistra pozdravit. První, čím mě uvítal, byla po každé slavnostně pronesená věta. Ze všeho nejdřív musím učinit opatření. To znamenalo, že uchystá džezvu s vodou. Pak umlel hrst kávy na tureckém mlínku, ale jako by to nestačilo k dokonalosti chystaného nápoje. Přesypal ji ještě do hmoždíře a usilovně tloukl tak dlouho, až velejemný prášek ulpíval na mosazném trdélku jako pudr. Káva, kterou pak třikrát nechal přejít varem, byla nadobyčej voná a silná. Zkrátka pravá turecká, jak už si tak moka importované do Prahy prvním Turkem, představuju. Po vstupním doušku jsem vždycky pokládala mistrovi otázku, Cože do té kávy přidává, že je tak lahodná? Hlavně to pomyšlení, aby byla dobrá a potěšila, říkal. Tu větu mi vždy sděloval významným pološeptem, jakým se v kuloárech mluví o nezbytných vlastnostech vývoje mezinárodní situace. Jeho pomyšlení prostě vdechovalo nabídnutému šálku duši a podmanivý rituál příprav přítomnost té duše znásoboval. Vždycky si tak říkám, že stejným způsobem poznamenaným sváteční obřadností a soustředěným pomyšlením by měla být obdařena i sebemenší pozornost, kterou si čas od času vzájemně prokazujeme. Zdá se mi totiž, že doba v tomhle směru neobyčejně upadá. Kdeže zůstalo pomyšlení, vyprovázené lehce kouzelnickou předehrou? A kde je nápaditost obsahu a formy, která povyšuje každé setkání i každou naši vstřícnost, protože s ní nabízíme i kousek sama sebe a zlomek svého osobního času naplněný přáním někoho oblažit? Lítost nad devalvací lidských vztahů mě vrátila k zážitku starému mořele. Za časů, kdy jsem ještě brázdila ulice malé strany s kočárkem, v němž spočívali rodiče mých vnuků, jsem často potkávala paní, která vyprovázela věkovitého a vznešeného pána. Jeho zjev se mi vril do paměti nejen svou výškou a ušlechtilými rysy tváře, ale možná i zvěstmi, které o něm šířili starousedlíci. Ten pán postavil hlavní nádraží v Praze, Prozradila mi o něm pekařka v Lázeňské ulici. Představte si, že mu táhne na 8,90, ale ať se na něj dívám, jak si dlouho, pořád mi připadá mladší než to nádraží. Mohla jsem s ní jen souhlasit. I mně se tenkrát jevilo hlavní nádraží tak historicky zasloužilé, že trvající existence pána, který je postavil, se co do tajuplnosti podobala věci Makropulos. A víte, co ten člověk dává svým známým jako projev přátelství a nebo malou pozornost? Pokračovala pekařka, hlasem stišeným až do úplné ilegality, jak praví Ilf a Petrov. Naděluje jim třísky na podpal. Moc špatně totiž vidí a protože nerad sedí s rukama v klíně, štípe, jak je rok dlouhý, spíš jen tak po paměti vyschlá polínka na třísky. A ty pak váže do krásných otýpek, a posílá je lidem, které má rád. Někteří si ty jeho špánky dávají dokonce do vázy jako ozdobu. Utajené poselství třísek mě doslova fascinovalo. Bylo v nich něco hřejivého nejen proto, že měly sloužit jako první sousto čerstvě rozfoukanému ohni. Obsahovali taky mnohem víc než pouhý důkaz činorodosti, kterou si může člověk uchovat téměř do let měli nádavkem zázračnou cenu času, který onen pán z toho mála, co mu zbývalo, přidával ke každé otýpce. I vzešlo ve mně odhodlání, že dočkám-li se aspoň tří čtvrtin věku hlavního nádraží, budu průběžně usedat ke kuchyňskému válu a jako vítaný a v novodobých domácnostech téměř nepoznaný exot začnu vyrábět pro lidi mému srdci blízké domácí nudle. Začnu od vlasových a budu pokračovat přes ty malinko širší až k těm dlouhým a kadeřavým, jako hobliny. Pak je zabalím se stejnou vybraností, jako by šlo o zlato, kadidlo a měrhu a ke každému druhu přidám podle povahy obdarovaného třeba recept na kantonské nudle nebo na nudle skalické z ořechy a povidlím. Nakonec je rozdám těm, na kterých mi záleží a k němž mě poutá vztah tak trvalý a vzácný, jako je přátelství a slušnost. Pak budu jen napjatě čekat na zazvonění telefonu a na otázku, co si vlastně do těch nudlí přidala, že jsou tak báječné. Hlavně to pomyšlení, aby byly dobré a potěšily, řeknu. A vyslovím to nadějným polohlasem, Jakým by se v kuloárech mělo mluvit o slibném vývoji lidských vztahů letos, na přes rok a vůbec?